Tak, tady natočíme Matýska, jak nám musíme to zdokumentovat. Jak nám rovná jezírko je nejlehčí, tak musí on, aby jsme to neprotrhli. Pěkně to rovná, ale to docela hluboký. Tak pořádně ty kraje tam přitlač, tak. Jožiši, kde seš? Co tam děláš? Prosím tě, já ti pomůžu. Maty, dobrý. Tady je kámen.